vítám vás u dalšího videa. Moje jméno je Šety a dneska se podíváme na to, jak náhodně generovat čísla a co všechno s tím můžeme dělat. Jdeme na to! Uděláme si novou kompozici. Nazveme si ji Matrix 1920 1080 a délku dáme 10 sekund a dáme OK. Tak, nejdřív si zkusíme vytvořit naší generovanou plochu z čísel. Já si takhle označím celou obrazovku a napíšeme několik čísel. Možná bych to mohl i nakopírovat. A máme plnou obrazovku čísel. Já si všechny označím, dáme si je takovou zelenou barvou. Problém ale je, když pustím naší animaci, že čísla jsou statický. A teďka by bylo strašně pracný každý číslo přepisovat ručně na nějaký jiný číslo, když jich tam máme tolik. Co teda uděláme? Rozklikneme si tady dole ten text. A tady u textu vidíme animate. Klikneme na animate. A tady máme character offset. A ten si zaklikneme. Objeví se nám tady dole. A co se stane, když tady točíme s character offsetem? Jsou jiný. Napíšu tam 5. Jsou jiný. Takže teďka už nepřichází na řadu nic našího, než zmačkneme levý alt a tady ty stopky u charakter offsetu. A napíšeme wiggle, rychlost třeba 10 a můžeme dát o 50. Načetli jsme si první sekundu a vidíme, že nám všechno funguje tak, jak má a čísla se mění náhodně z hlediska počítaného parametru. Možná to je moc rychlý, tak to první číslo těch 10 zpomalíme a dáme tam třeba 3. Tak, já dám nižší rozlišení. Tak, podíváme se, jak to vypadá. Klidně ještě pomalejší, můžeme dát 1. Tak, a máme tady náhodně generovaný čísla. Možná to ještě trošku zpomalíme. Co když dáme takhle opět a 0,4. OK, to už je hodně pomalý. Najdeme nějaký kompromis. Tohle by šlo 0,4 čárka 20. Když to vidím, tak to trošičku rozšířím ještě, ať to máme do krajů. Tak já to víc vystředím, tu naší vrstvu s textem. Začneme S na scale a dáme scale třeba 105%. Trošičku to zvedneme. A máme hotový naše pozadí. Tak a já si před to teďka ještě udělám nápis. Dám to neviditelný. A napíšeme tady třeba hacker. A ten nápis vepředu dáme lehonce světlejší barvou. To by šlo. Tady napíšeme BG jako pozadí, tady necháme nápis hacker a uděláme ještě to, že to zavřeme do prekompozice. Dáme Ctrl Shift C a nazveme to přesně hacker comp a dáme OK. Teď si rozklikneme tu hacker comp a dostaneme se dovnitř. Já si udělám to, že si skopíruju ten text, zduplikujeme ho Ctrl D, dáme ho pod sebe a místo něj teďka uděláme čísla. Tak, vidíme, že ty čísla nejsou úplně přesně tak, jak mají být, tak já si je označím. A tady tímhle si rozšíříme mezery tak, aby nám vycházely číslo na písmeno. Teďka uděláme to samý. Já ty čísla takhle otevřu. Kliknem na Animate. Character Offset.
Zase dáme levej alt, tady na ty stopky. Charakter offset, wiggle. A můžeme třeba 1 po 10. Tak, trošičku to zpomalíme ještě. Takže 1 třeba o 5. Čísla se nám počítají. A já teďka rozdělím to slovo hacker a každý tady to jedno číslo na jednotlivý vrstvy. To znamená, že hacker bude mít 6 vrstev. H, A, C, K, R. A tohle to samý. H, A, C, K, R. Ještě to přejmenujeme, až to není bordel. Takže H, A, C. Máme to. A toho spodního hackera, ještě když se na to podíváme, tak si označím jinou barvou. Ať není červený, ale dáme ho třeba modrej takhle. A dáme to na přeskáčku. H k H, a R k R. Máme to. Když máme tohle hotový, tak si ještě označíme všechny ty červené vrstvy a umístím je nahoru na náš text. Ať se nám vlastně prolnou do sebe. Přesně takhle. A teďka uděláme jednotlivý masky. Takže na háčko tady udělám masku, na druhý háčko tu samou masku. To uděláme i s A, C a dojedeme úplně prostě na konec. Ctrl A, všechno zavřeme. A teďka postupně budeme vlastně odkrývat ten nápis. Já dám všechno takhle pryč, necháme si jenom to háčko. A vidíme, že červený jsou teda číslice. Takže zase všechno označíme, dáme to viditelný. Tak já si chytnu obě háčka a dám Ctrl Shift D. To nám je tady v tom místě rozdělí. A já smažu to generování čísla tady a na začátku smažu to písmeno. Takže to, co nám zbyde, když teďka dám tohle pryč, tak se podíváme jenom na tohle. Takže vlastně z toho náhodného generování se dostaneme na to písmeno. A teďka to provedeme úplně všude. Takže další třeba může být R. Poslední, takže tady vezmeme dvakrát R, dáme Ctrl Shift D. Smažeme tady konec té číslice, začátek písmena. Pak to může být Ačko, označím si obě Ačka, Ctrl Shift D. Tady smažu červenou, na začátku modrou. O kousek dál to může být tady Ečko. A tím máme vlastně hotový celý nápis. Teď se můžeme podívat. Perfektní. A můžeme udělat to, že to pozadí si trošičku zvětším. Nechám si scale nakonec, aby byl takhle, jak je. Takže na posledním frameu kliknu na scale a na prvním to trošičku zvětším, ať se nám vlastně ten text vzadu zmenšuje. To pozadí. Zatímco to popředí, to logo se nám bude zvětšovat. Takže dáme taky S na scale, zmáčkneme, pojedeme na konec a bude se postupně zvětšovat. Ještě tam můžeme dát dozadu hezkou vinětu, ať to není tak plochý, tak si najdeme jenom CC vinět, hodíme ji na pozadí, zvýšíme amount. A jako třešničku můžeme ještě použít nějaký preset, třeba Bad TV Distortion. To by se mohlo udělat tak, že dáme Ctrl Alt Y, hodíme tam nový adjustment nad všechno a najdeme si Bad a dáme tady ten Warp, Bad TV Warp a dáme to na tu adjustment layer. Což nám ještě udělá takový víc televizní signál. Tak jo, to bylo naše náhodné generování čísel. Doufám, že vám to pomohlo a přejeme vám spoustu kreativních hodin. Dejte nám like, odběr a těšte se na další videa. Bude to velký. Všechny zdrojové soubory z tutoriálů naleznete na našem Patreonu. Máte zde také celé tutoriály, kompletní sestřihy všech streamů, všechno na jednom místě, společně s online podporou. A to se vyplatí. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a dejte odběr. Připojte se na náš Patreon pro spoustu výhod. Kupte si tričko nebo hrníček, tyhle ty peníze jdou na další tvorbu. A nebo koukejte zadarmo, a to je dobrá cena. Wow!